lidi, vítejte u dalšího videa a podle názvu videa asi už víte, o čem tady to video bude. Takže pojďme se společně nalíčit. Mě, když rodiče vidí s tady tou členkou, tak mi říkají, že vypadám jak socha svobody. Takže začnu s krémem od Biomy. Já mám tady ten krém fakt ráda, ale není to jediný krém, který používám, protože jak je to gel, tak není tolik hydratační a já mám suchou pleť, takže potřebuju takový víc hutnější krémy. SPF dneska používat nebudu, protože úplně jako sluníčko moc nesvítí teda. Potom jako další krém jsem teď použila od Sephory a ten mám z adventního kalendáře. Plus mohli jste ho vidět v jednom videu, kdy jsem otevírala Sephora adventní kalendář. Jakoby já nejsem moc zvyklá se natáčet, když si dělám jakoby svoji takovou ranní rutinu, jo. Já totiž vždycky natáčela spíš tu večerní. Já už mám fakt pocit, že mi tady spadne ten mobil, protože já mám na tom krytu takový ty přísavky, ne? No, mně to tady padá z toho skla. A ještě použiju tento Cicaplast a ten si nanesu na takovou tu T-zónu. Fakt jako nepadej ty mobile do háje. Já už fakt, mě to nebaví, jak tady furt padáš. Mám v plánu, že si udělám takový jakoby lehký make-up, ale černě si udělám dneska oči, protože trošičku chci udělat takový ten bílý eyelash make-up. Začínám s Gabriela Salvete korektorem. Nedávno mi přišel z AliExpressu tento nový štětec na korektor, takže si ho tady společně takhle potestujeme. Jo, takhle. Ono to je docela velký, jako jo. To je nezvyk, protože já to vždycky dělala jako prstama, nebo maximálně jako houbičkou, jo. Ale nikdy ne takhle štětcem. Hele, já to vzdávám, jako. Já to vzdávám. Hele, koho tady máme, jako. Takže už jsem si dala mobil na stojan a teď už nám to konečně nebude padat. Takže abyste se teď dozvěděli nějaké informace, tak my budeme s rodičima vyrážet dřív a pojedeme vyzvednout moji kamarádku. A tu vyzvedneme a potom pojedeme do kina. Teď použijeme gel na obočí. Ale teď ta nejdůležitější věc je, aby se nám povedly ty oči. Protože ty oči ovlivní úplně všechno. Jako. To se nám musí fakt povést. Musí. Jestli se to podělá, tak nevím, no. Nechci tam jako být. Ale lidi, v co hrozně moc doufám, je, abychom tam potkali v tom kině fakt fajn lidi a tancovali bychom. A aby jsme tancovali a zpívali. Jak vidíte prostě na těch videích. Jako to je neuvěřitelné a to já chci. Já fakt tam tohle chci. Prosím, ať tam potkám fakt ty fajn, dobrý lidi. Ale ona je sobota a nevím, jestli to teď bude jako plný. Tvářenku použijeme od Milk. Všimla jsem si, že jsou lidi, kteří jakoby neví, jak se to nanášet. Tak já prostě si vezmu ten štětec na tu tvářenku, jo. A prostě jenom takhle, jo. Potom přejedu. Ale ono to rychle zasychá, jo. Tak a teď prostě... Super. A teď to samé uděláme na tom druhém oku. Takže lidi, já jsem zpátky. Ještě to jako není hotový, jo, ale... Od značky Tarte použiju tady tu paletku, kde mají krásný odstíny. A mají tady i bez třpitek, takže ty použijeme. Já si vezmu asi tento. Trošičku jako takový ten grunge make-up. Myslím si, že se to takhle jmenuje. Ale nevím, jak se to vyslovuje teda. Já jsem se fakt jako bála toho, aby se to jako nepokazilo. A teď, počkat. Teď si ještě uděláme řasy a lip liner a máme hotovo. Pane bože, já miluju si udělat černý oči. Fakt jako miluju to. Lidi, máme tak trošičku problém. Já teď nemůžu najít svoji lip contour.
A já mám fakt úžasný odstín. A je moje nejoblíbenější. Jako nejoblíbenější. A já ji nemůžu najít. Lidi nevadí, ale našla jsem tady nějakou chtěnku matnou od Trend Up, která má stejný odstín jako ta lip liner, takže budeme experimentovat. Nebudeš stej natáčet. Pane bože! Pane bože! Já jsem se tě lekla! Zdravím, dneska jste s náhodou. Tak jo, tak pojď do videa. Takže tady to je můj brácha Vítek. Ahoj. Jsi expert. Děkuju. Jo. Můžeš pokračovat. Děkuju. Tak jo, ahoj. No vidíte, no? Můj brácha je velmi aktivní. Je o 5 let starší než já. Teď tady použiju tady tu matnou rtěnku od Essence a fakt jako trošičku. Nevím, jestli by to náhodou nebylo lepší bez ní. Co myslíte? Bylo by to lepší bez toho nebo s ní? Já nevím. Já si to možná potom smažu, no. Lidi, usoudila jsem, že bez té rtěnky to bude asi lepší. Já nechápu, co je tohle. Pane bože, co je tohle prostě? Co jako já nevím. Chceš jít sem třeba? Ty vlasy jsou trochu divný, pane bože. Není na tom něco divného? Něco mi tady přijde divného na těch vlasech. Pane bože, mně fakt přijde divný něco na těch vlasech. Nebo to triko? Asi to triko? Protože lidi, já nevím prostě, jaký triko si mám vzít. Nemám žádný tmavý triko. Takže lidi, tohle je outfit, jo? A vezmu si tady takovýhle tyhle ty srdíčka. Ještě na letišti vám s Neldou uděláme, jak se to nazývá? Taková ta, jak ukazujete outfity prostě. Tak jsem tady s Neldou a teď čekáme, než půjdeme prostě do sálu. Než půjdeme do sálu. Koukejte úplně na Neldy náramky. I know she was a girl. And every single tour since I started, what color every single song. The movie starts filming, right? Why the fuck not?
you do. Can't wait to see you soon. Love, Hinge. Phineas was always with me no matter what. That's the only way we ever performed. You leave them all behind, and you tell yourself it's fine. You Here we go. One, two, three, Takže lidi, já už jsem doma. Bohužel už to skončilo, ale řeknu vám, to byl fakt jako nezapomenutelný zážitek. To jsem fakt potřebovala. Potřebovala jsem být prostě mezi lidma a také se odreagovat a řeknu vám, bylo to fakt skvělý. Dokonce jsem tam potkala lidi jednu holčinu z lyžování, s kterou jsem se skamarádila před 2 rokama. A my jsme se prostě 2 roky neviděli. A ona prý jako, hele, neznám tě? A já, ty jsi Niky prostě. Já jsem ji hned poznala. Dokonce tam byla jedna holčina, která tam normálně všechny obcházela, aby jí dávali telefonní číslo. A máme teď skupinu na WhatsAppu. A tenhle film mi dal asi ještě víc důvodů, proč mít ráda Billie Eilish. Jako fakt prostě přijde mi, že Billie Eilish je jedna z nejupřímnějších celebrit. A líbí se mi i to, že prostě do toho dává ty emoce. Je vidět, že jí to baví, že jí to naplňuje. A je tam vidět takový to, že si fakt vytvořila to spojení mezi těma jíma fanouškama. Jo, zbožňuju ji a bylo to fakt skvělý lidi.